Na koho z hostů se nejvíc těšíte? Nic, to je pro Margitu. Na koho z hostů se nejvíc těšíš? Na Ferdu Leslova. Díky. Bombo. Na koho z hostů se nejvíc těšíte? Na Ferdu. Dneska? Dobrý večer. Na koho z hostů se nejvíc těšíte? No, asi na holky z podcastu. Na koho z hostů se nejvíc těšíte? Na koho z hostů se nejvíc těšíte? Já jsem hravá na dvě holky. Děkujem. Na koho z hostů se nejvíc těšíte? Na Barčovickou. A vy? Já taky na Barčovickou. Děkuji. A vy? A já taky. Celá řada? Ano, ano, všichni. Děkujem. Au. Děkujem. Tak nějakýho pána. Já se nejvíc těším na tenhle bonbon teďka. Super. A nejdřív ho stále řekněte, ať si ho zasloužíte. Tak na Margitu. Děkujem, děkujem. A vy? Taky na Štěpánu. Děkujem. Na koho z hostů se nejvíc těšíte? Na koho z hostů se nejvíc těšíte? Děkujem. Na koho z hostů se nejvíc těšíte dneska? Pane Krause. Děkujeme. Ostatní se víme. Ještě tady. Na koho se dneska nejvíc těšíte? Na všechno. Děkujeme.